oni budou, ty žáčci tam, oblečeni chuději, ale zhruba tak, jak by tady. A jestli někdo nechápe ten rozdíl od toho povinného munduru k tomu t-shirts, tričku, a tady já bych si přečel, co to je Las Vegas, nebo něco takového, jo? No, tak nebudu číst teď. Prostě říkám, že od toho Maoce, jestli ta Čína za čtvrt století, od toho Maoce Tungovského povinného monterkového modrého munduru pro miliardu lidí, najednou v té třídě má jeden t-shirt s nápisem I love New York a druhý tam má napsáno něco jiného. To je taková neuvěřitelná proměna té země, že teď jenom jde o to, kdy se převtělí a posune ještě dál v té čistě úzce politické oblasti. Já myslím, že my jsme to Číňanům samozřejmě přáli, ale znova se vracím k té debatě. Jakože bych zítra za těch 30 minut toho čínského premiéra přesvědčil, jestli posypal popel na hlavu a řekl, tak já, my zavedeme 10 politických stran zítra. Fakt takhle to asi nejde. A já mám bohužel strach, že někteří pánové z Amnesty International, já prostě tomu moc nerozumím. My jsme byli loni na návštěvě v Číně a prožili jsme tam za 12 dní lecos, ale taky jsme třeba byli na univerzitě. A jako já myslím, že ta Čína se od totalitárního systému v tom učebnicovém slova smyslu posunula daleko. Na takovéto debatě hodinové se mnou, kde já mluvím stejně otevřeně, jak mluvím tady, znáte mě, že všude tam klidně stane člověk, byli to učitelé i na vysoké škole, učitelé i studenti, a tam stane člověk a položí otázku typu. Já jsem vedoucím katedry žurnalistiky tady na univerzitě. Řekněte nám svou zkušenost po pádu komunismu, jak jste to udělali s tiskem. Moje odpověď samozřejmě, my jsme to nijak neudělali. My jsme pouze ten tisk totálně osvobodili, ať si píše, co chce. Ale on říká, no tak my hledáme, jak to udělat. My už jsme definitivně odsoudili systém, kdy média byla propagandistickou troubou komunistické strany. A hledáme, jak to udělat jinak. Jo. Já musím uznat, že v totalitárním režimu čistého typu za takovýto výrok toho člověka by minutu poté vlekli v řetízkách do vězení, když to ještě řekne cizímu prezidentovi, že v minulosti to byla hlásná trouba komunistického režimu. A teď to má být výrazem toho. Takže já bych z té návštěvy mohl desítky příkladů tohoto typu, těchto posunů v Číně demonstrovat. A já jenom mám pocit, že se to špatně odpovídá jednou větou teď za hodinu na tiskové konferenci, za 10 minut na tiskové konferenci na hejtmanství, kde dostanu stejnou otázku od té či oné novinářky. A pak z té mé dlouhé odpovědi do těch novin uveřejní půl věty, a to ještě tu 59. a ne tu první. Takže viděl bych to složitě, komplexně, šíře. Viděl bych ten pohyb, viděl bych posun, viděl bych dynamiku a netvářil bych se, že větičkou tomu premiérovi zítra změníme Čínu a změníme svět. Ale já myslím, že to je dobré téma, takže to jsme skončili takhle. Děkuji, bohužel čas skončil. Učit se.